A teď už vás tedy spolu s reportáží zvu do Českých Budějovic. Že různé elektronické programy, aplikace a elektronika obecně vstupují do našich životů, na to už jsme si tak nějak zvykli a nezbývá, než tomu přizpůsobit krok. Jedním z aspektů, který ale nám má usnadnit život, jsou právě tyto programy a aplikace. A tak snad i církev se snaží držet krok a být stále ve střehu. Proto jedním z programů, který pomáhá kněžím i farním spolupracovníkům, je informační systém Omnia. V němž je aktuálně zapojených přes 500 farností z celé republiky, což je asi pětina všech římskokatolických farností České republiky. V česko-budějovické diecézi, kde tento systém zavedli plošně, se tak rozhodli pozvat uživatele tohoto programu, aby se mohli naživo setkat s vývojovým týmem a předat si zkušenosti z pastorační služby. A my vás teď zveme, abyste se tam spolu s námi podívali. Důvodem našeho setkání tady v Budějovicích je řešení farního softwaru pomocí systému IS Omnia, který velmi vítám, protože se tady od začátku, co jsem generálním vikářem, potýkáme s problémem komunikace mezi diecézí, biskupstvím a jednotlivými farnostmi, s agendou farností, s agendou biskupství, a toto je takový krok, který začínáme řešit, právě nějaké systémové řešení, softwarové řešení, které má pomoci především kněžím, ale tou výhodou je, že by do budoucna tento software farní měl komunikovat s diecézním softwarem a určité informace by se měly automaticky přenášet, čímž bychom se vyhli komunikačním chybám. Agendu farnosti jsme začali u nás používat loni v polovině roku zhruba tak, a od začátku letošního roku jsem navrhl panu farářovi, že bych vedl knihu intencí, což se mi teda celkem daří. Začali jsme asi od webových stránek. Pak hlavně teda na pořad bohoslužeb jsme přešli a zapisování intencí, to jsme vlastně nabídli hned ve farnosti, aby to tak lidi mohli se zapisovat, to se docela chytli. A postupně pronikáme do těch dalších bodů, které tam jsou možný. Já to vnímám tak, že jako moderní, současný přístup k věřícím. Protože ono, lidi jakože sice někde tápou třeba na těch sociálních sítích a webových stránkách a tak dále, ale ty webové stránky, hlavně pokud jsou takhle dobře propojení, tak třeba já se tam hodně realizuju v rámci článku, jako je to, ono to opravdu přináší, že prostě ta církev jako taková žije, prostě, že se to neděje jenom u nás, děje se to někde jinde, prostě je to živý, no prostě, to je velice důležitý podle mě. Když jsem nastoupila, tak jsem se různě prala s tabulkama, do kterých jsem dávala pokladní deník, a pak jsem to různě si přizpůsobovala. A tak jsem provokovala pana faráře, jestli by nebyla agenda. No a on sehnal kontakty na Omni a tak jsme začali společně na této agendě farnosti experimentovat. Vedl to teda pan farář, protože to je spíš takový ajťák a já jsem s tím bojovala trošku těžko, ale jsem z toho nadšená, protože mám všecko teďkon v jednom. Máme tam dokonce společně i web a já se teď snažím, abych to udržela a pokračovala, i když pan farář už odešel.